Dobrý den, sledujete pořád Setkání s profesionálem a mým dnešním milým hostem je paní Anna Tvrzníková. Dobrý den. Paní Tvrzníková, vy jste spolumajitelka, jednatelka, trenérka, lektorka společnosti Top Solution, která je přední firmou v oblasti komunikačních dovedností, obchodních dovedností a vzdělávání, které vede k tomu, aby lidi lépe pracovali, byli radostnější na pracovišti a ještě odevzdávali kvalitnější výsledky. Hezky jste to shrnul. Já bych z toho vypíchla jednu věc. Pro mě je vždycky primární to, aby se ty lidi cítili dobře v té své práci, aby jim to šlo lépe, aby se cítili sebevědoměji a spokojeněji. A všechny ty ostatní věci už z toho potom vychází. Ale já to prostě vždycky směřuju na toho člověka, protože z něj potom vychází ten úspěch té celé firmy. Vy sama předtím, když jste založila společnost, jste byla úspěšná obchodnice. Dokázala jste vlastně pomoci i týmu k několika mezinárodním oceněním, jsem četl. A v čem si myslíte, že je ten přínos, který nějakým způsobem v sobě máte, protože jste to prokázala, ten, řekl bych, syndrom úspěchu i v té předchozí činnosti, co je to, co si myslíte, že vlastně dokážete tomu trhu nabídnout, co je svým způsobem unikátní a co dokáže lidem pomoci v tom, co jste zmiňovala? Já jsem přesvědčená, že na jednu stranu je důležitý, aby člověk měl něco v sobě, nějaký ten talent, který ho už předurčí k tomu, že ta daná věc mu půjde lépe. Na druhou stranu, co můžu nabídnout, jsou zkušenosti a myslím si, že každý trenér, který by chtěl něco někomu předávat, by v první řadě měl v té dané věci být sám odborník a mít to prostě nejenom naučený teoreticky, ale hlavně vyzkoušený v praxi. Takže to, co já můžu nabídnout, je ta praxe a jak vy jste říkal, já jsem si ten obchod, tu komunikaci, stání před lidma, mluvení, sebeprezentaci, všechno tohle jsem si vyzkoušela na vlastní kůži. Vím, co funguje, vím, co nefunguje. Měla jsem velké štěstí na lidi kolem sebe, na úspěšné obchodníky, kteří mě učili a já jsem od nich mohla čerpat další informace. No a to všechno jsem si potom přetvořila do takového balíčku, abych tak řekla, který teď předávám těm dalším lidem, protože správný trenér podle mě by neměl jenom předávat informace a dovednosti, ale měl by lidi nakopnout a natchnout k tomu, aby je chtěli použít a aby je skutečně použili. A to si myslím, že je ta moje hlavní přednost. To, že lidi z mých školení a z mých tréninků odcházejí s tou větou na jazyku, teď konečně to jdu opravdu zkusit. Teď to není jenom na papíře. Vy jste zmiňovala, když jsme se spolu bavili, že vlastně máte poměrně dost intenzivní přípravu předtím, než vůbec jdete klientovi na jednání, že si spoustu věcí připravíte, spoustu věcí ověříte, zjistíte si mnoho informací dopředu a potom vlastně se snažíte i během té samotné prezentace naopak používat málo, řekl bych, těch interaktivních pomůcek a vlastně těch promítání a prezentací a tak dále. Jak jste na to přišla nebo jakým způsobem vlastně kloubíte tu intenzivní přípravu s tím, řekl bych potom, jakoby tou až možná částečně improvizací, anebo jakby vcítěním se do těch potřeb toho klienta. Jak tohle to funguje? Ono se říká, že všechno, co má vypadat jednoduše, zatím musí být hodně složitá příprava. A ten člověk, který umí hodně jednoduše říct složité věci, tak to je mistr svého oboru. Já to prostě dělám tak, že každý ten klient je pro mě naprosto individuální jednotka. To znamená, do firmy, kam jdu, tak tam já velmi podrobně a pečlivě s těmi majiteli nebo personalisty procházím to, co je trápí. Procházím, jaká je jejich situace na trhu, jaké jsou jejich produkty, co konkrétně chtějí docílit nebo jaké potíže, problémy řeší v těch svých týmech. A následně potom tvořím úplně šité na míru tréninky a školení nebo semináře, tak jak oni sami vlastně chtějí, tak tohleto na míru pro ně tvořím tak, aby si z toho ty lidi odnesli co nejvíc. Udám vám jednoduchý příklad. Pokud budu mít společnost, která bude prodávat domy, tak tam nepůjdu s nějakou univerzální prezentací prodejní, která bude říkat, jak se mají prodávat papírové sáčky a tušky a bloky. A neřeknu, podle toho si to nějak přetvořte, vy obchodníci, vy se s tím poperete. Já prostě připravím to školení a ten trénink vyloženě na ty domy. Zjistím si, jakou mají konkurenci, co je nejvíc na tom trhu trápí, co jsou jejich hlavní přednosti. A potom na to postavím ten trénink, aby ty lidi takzvaně skutečně mohli jít a říct, tak pokud máme trénink v pátek, tak já rovnou v pondělí už přesně vím, co mám ráno dělat, až sednu ke stolu.
Takže takhle to je. Vy jste zmiňovala i tu druhou část, že z pohledu toho uchazeče na tom kurzu je to velice interaktivní, že ti lidé vlastně nemají moc šancí si odpočnout, že pořád po nich něco chcete nebo pořád musí pracovat. Jak to má, jak to vypadá vlastně váš kurz nebo váš workshop z pohledu toho studenta nebo z pohledu toho člověka, který vlastně se má něco naučit? Já to možná teď postavím na referencích, které mám právě od svých účastníků, protože to je úplně nejlepší zrcadlo a zpětná vazba. Všechny ty reference se shodují v jedné věci. Já jsem člověk, který je hodně upřímný, hodně otevřený a myslím si, že dokážu vkládat do těch tréninků i hodně humoru. Ale humoru tak, aby to samozřejmě nějakým způsobem nemohlo narušit tu odbornost nebo profesionalitu, ale chci, aby ty lidi mi tam nespali po dvou hodinách a neříkali Ježíš Maria, ať už je konec, ale aby si z toho odnesli i zážitky z praxe, to znamená, jim opravdu říkám, co se mi kdy stalo, na jakém jednání, jaké poučení si oni z toho mohou vzít, jaké typy klientů mohou potkat. A oni se nasmějou, odnesou si nové zážitky, zkušenosti a tím si daleko lépe ty věci zapamatují. Na druhou stranu je tam taky to, že oni, jak jste říkal, se opravdu nezastaví. Není to v tom, že bych je trápila nebo je chtěla nějak tam dusit, to vůbec ne. Ale jsou to různé týmové aktivity, různá cvičení, protože zase, pokud ten člověk bude jenom celou dobu sedět a koukat a zapisovat si, tak těžko budeme třeba pracovat při tréninku, který se věnuje sebevědomí a sebeprezentaci na jeho zdokonalení, protože on musí odbourat ten svůj stres, tu svoji nervozitu, musí si to prostě vyzkoušet. Na tom tréninku, který já dělám, se bude cítit dostatečně v bezpečí na to, aby jsme naprosto v klidu a v uvolněné atmosféře a náladě mu pomohli ty bloky odbourat, takže ty lidi si odnášejí praktické dovednosti, které si sami vyzkoušeli. Já jsem zmiňoval, že jste prokázal své obchodní dovednosti tím, že jste byla úspěšná obchodnice. Jakým způsobem přistupujete k zákazníkovi, který si u vás poptá zakázku na zlepšení výkonnosti svého obchodního týmu například a má pocit, že by vlastně šlo z toho stávajícího obchodního týmu, který třeba má zkušenosti, dostat víc? Jak vlastně třeba k takovéto zakázce přistupujete, jak se na ní připravíte a co jsou vlastně takové ty klíčové momenty, na které vy se koncentrujete tak, aby skutečně, když se ten kurz koná ve čtvrtek, tak už od pondělka ty lidi dokázali třeba pracovat a prodávat víc. Já postupuji tak, že v první řadě vždycky musí přijít takzvaná analýza. A to není jenom o otázkách, které směřují na majitele té firmy, ale zároveň se ptám i dalších lidí, kteří jsou do toho procesu nějakým způsobem zamícháni nebo začleněni. To znamená, že týká se to třeba šéfa firmy, který si mě objedná, vyslechnu si jeho názor, to, proč on si myslí, že některé věci třeba nejdou tak, jak by měly jít, nebo v čem by se mohly zlepšit. Potom se dostanu třeba k šéfovi toho týmu obchodního nebo obchodnímu řediteli, který řekne svůj pohled na věc, pak je vyloženě tým líderka nebo šéfka toho týmu a pak jsou tu jednotliví členové toho týmu. A já se i každého toho člena zeptám na to, co on vnímá jako svoji slabinu, jako svoji silnou stránku, v čem by potřeboval pomoci. A když to takhle všechno shrnu a nachystám si to a zároveň si zjistím ty další informace o té firmě, její konkurenci, jejich přednostech, tak z toho potom já teprve v druhém kroku vytvářím ten trénink samotný a po tom tréninku ještě jsem schopná pro ty firmy, což mě baví úplně nejvíc, fungovat jako takový dohled. To znamená, tím tréninkem to vůbec nemusí končit. Já dělám ve firmách i dlouhodobé projekty na míru, kde jsem přítomna třeba půl roku, rok, rok a půl a docházím tam třeba jednou za 14 dní, jednou za měsíc, kdy si nějaké tréninky ještě zopakujeme, ale já hlavně dělám i třeba náslechy lidí, kteří pracují na telefonech, můžu jít do terénu s obchodníkem a ještě udělat takovou tu zpětnou vazbu, která je poté. Takže ta moje práce je hodně komplexní a mě i zajímá to, jakým způsobem oni se vyvíjejí potom. Není to jenom tak, že já si odříkám nějaký kurz a pak už o mě nikdo neuslyší. Když se podíváte trošku z nadhledu, s čím vlastně přichází zákazníci za vámi a jaké činnosti by chtěli zlepšit a naopak vidíte kapacitu a schopnosti obchodníků, dá se nějak shrnout, jaké jsou takové ty nejčastější problémy, které lidé mají nebo které firmy mají, už třeba typické pro vaše klienty nebo pro to období, které jste vlastně měla možnost na trhu působit, že si říkáte, tak tohle to už znám, tohle to už je jakoby přesně ono, anebo je to vlastně pokaždé, když máte vlastně nového klienta, se tam setkáte s něčím, co je úplně specifické a vlastně co jakoby řešíte přímo jakoby pro ten konkrétní biznis nebo pro tu konkrétní oblast.
Ta první varianta je správná. Ono se častokrát ten důvod, proč něco nejde, tak ten se úplně neliší. Je to stejné jako třeba u obchodních schůzek, kdy se obchodník naučí různé argumenty na námitky a ty námitky se potom neustále vracejí a v podstatě je to jenom stejná námitka převlečená v různých kabátech. A úplně stejné je to s těmi problémy nebo s těmi body, se kterými za mnou chodí majitelé firem nebo šéfové obchodních týmů. A ty důvody, proč mě oslovují, jsou většinou hodně podobné. Ale zajímavé je, že oni jsou úplně jiné, než jsou ve skutečnosti. To znamená, něco jiného si myslí šéf firmy nebo šéf toho týmu. A já už zatím většinou čuju trošku něco jiného a nakonec se potvrdí, že ten tým samotný má ten problém úplně někde jinde. A to já jim pomáhám odhalovat tyhle ty věci. Takže jedna věc je, že si ráda vyslechnu zadavatele té zakázky, ale potom mu vysvětlím, že abych se dostala do toho jeho cíle, kam on chce ten tým dostat, tak si musím vyslechnout i ostatní a ať se třeba nediví, že ten trénink bude zaměřen na trochu něco jiného, než on si ve finále myslel. Jo. Můžu tady uvést jednoduchý příklad. Někdy přijde firma s tím, že obchodníci stojí za prd a že prostě neumí to, co potřebují, aby dělali, to znamená neumí dobře obchodovat, pravděpodobně tam mají nějaké mezery v dovednostech a něco s tím udělejte. Ve finále já třeba zjistím díky té své analýze, že není úplně třeba chyba v 99% v tom, že ti obchodníci neví, jak ty věci mají dělat, ale že chyba je v tom, že polovina z nich tam potřebujeme zapracovat ne na dovednostech obchodních, ale na sebevědomí. Vůbec na sebeprezentaci, protože jak já říkám, když budete perfektně umět dovednost, tak pokud vám chybí sebevědomí, tak je vám to k ničemu. A v tomhletom směru já jim dokážu pomoci. A v druhé části, v té druhé polovině té skupiny, tam se třeba objeví problémy, které jsou procesní a vůbec ne u těch obchodníků jako takových. To znamená, že třeba obchodník dobře odvede tu svoji práci, ale třeba mu chybí nějaké kvalitní materiály k ruce, kterými by si ještě podpořil ten obchod. Nebo ta komunikace dál do firmy už není taková, jaká by měla být. A to, potom v těch projektech na míru já pomáhám i s tím, že vlastně najdeme a objevíme tyhle ty další body, které jsou k řešení, pracujeme na nich, inovujeme je a vlastně celý ten proces, nejenom ten trénink, ale celý ten proces dokážeme inovovat tak, aby to přineslo ten úspěch nebo ten kýžený přínos. Vy jste zmiňovala, že se snažíte zapracovat na zvýšení sebevědomí u těch konkrétních jedinců. Třeba jakým způsobem se to dělá tohleto? Každý člověk je jiný. A já si tady troufám říct, že mi bylo zhora naděleno nebo nadělen na to talent a určitá míra empatie. Takže já ve chvíli, kdy se dostanu do sálu, kde mi sedí x účastníků, tak se dokážu přesně v tu chvíli nacítit na ně a vím, jakým způsobem k ním mám mluvit. A nedá se to nikdy úplně přesně říct, že ve 100% se musí jít tou a tou a tou cestou. Prostě je to po každé jiné a každý člověk má to bebíčko někde jinde. A můj talent je v tom, že ho umím najít a umím ho tomu člověku zahojit a potom to jde všechno líp. Co když nastane situace, kdy naopak vy musíte prokázat sebevědomí, protože zjistíte, že třeba ten kontraproduktivní článek není ten tým, ale ten zadavatel nebo ten manažer. Jakým způsobem potom řešíte to, že se snažíte vlastně tomu člověku vysvětlit, že ta chyba nemusí být úplně v tom týmu, ale že třeba trošku v něm nebo v tom, jakým způsobem on přistupuje k té dané oblasti? I to se stává, není to málo, ale mám štěstí na to, že ve většině případů ten člověk, který si mě objedná, má natolik otevřenou mysl, že dokáže i tenhle ten názor vzít a pracovat s ním a potom se skutečně dobereme toho cíle, který chceme. Ale samozřejmě stává se, že ten problém je někde jinde než dole, protože jak se říká, tak vždycky ryba smrdí od hlavy, takže něco většinou v tom vedení je, co není úplně stoprocentní a pokud to vedení je otevřeno tomu, že se o tom můžeme bavit, tak já jsem člověk, který je tam proto, aby na to ukázal. Ne proto, aby se snažil hledat problémy někde dole, ale pokud cítím, že skutečně
to, co potřebujeme řešit, je někde jinde a je to ve vedení té firmy, tak opravdu přijdu, řeknu to úplně otevřeně a na rovinu a buď se dohodneme spolupracovat dál, anebo ne, ale nejsem ve firmách jenom proto, abych se tam udržela a proto i to heslo Top Solutionu je neřešíme, vyřešíme. Takže my nehledáme tisíc cest, jak ty věci nejdou, my prostě chceme tu věc jednou provždy vyřešit a proto ukážeme na tu cestu, kterou to jde. A pokud ten klient v tu chvíli řekne, tou cestou já jít nechci, tak pro mě je snazší říct, dobře, tak tu spolupráci ukončíme, než se tam jen tak patlat nějak z nějakého dlouhodobého hlediska. Já když se podívám na největší portál vzdělávací, který provozujeme, a vůbec největší z nabídkou kurzů v České republice, EduCity, kde máme dnes přes 50 tisíc veřejných akcí, je tam zaregistrováno 3,5 tisíce dodavatelů téměř. A žijí se do situace toho člověka, který má vybrat toho vhodného lektora, teď si vezmu to obrovské množství lidí. Jak vy, kdybyste měla poradit, co byste mi řekla, proč zrovna Top Solution, v čem vy jste unikátní než těch zbývajících 3,5 tisíce nebo téměř 3,5 tisíce vzdělávacích firem? A jaké jsou, protože každý neumí úplně všechno, a jaké jsou ty hlavní oblasti, ve kterých jste unikátní? Mm-hmm. To znamená, že proč právě Top Solution a v jakých oblastech? To je právě to, že když já už se do firmy nějaké dostanu, tak ten majitel nebo šéf mi vždycky řekne, vás už jsme tady dávno potřebovali. Ale vždycky je velmi těžké ten první dojem nějakým způsobem udělat, když jste jenom jedna z těch 3,5 tisíce řádek někde na nějakém portálu. Já bych určitě doporučila, aby se ten člověk podíval v první řadě na naše stránky, protože už z nich na něj dýchne nějaká atmosféra, nějaký styl toho našeho fungování. Uvidí tam firmy, se kterými spolupracujeme, uvidí tam nějaké reference, ze kterých si třeba dá dohromady, co se o nás povídá a jak působíme. A už podle toho se může nacítit a říci, ano, tenhle typ lidí, ten já tady potřebuju, ten by se k nám hodil. Takže v tomhle tom jsme, nebo v tomhle tom já bych doporučila, aby ten první krok byl takový. V čem jsme ještě jiní? Ono je to strašné klišé dneska už, jo. Každý, kdo vám tady bude sedět, vám bude říkat, my jsme nejlepší v tomhle a nejlepší v tomhle. Já se tomuhle chci úplně vyhnout a je to taky jedna z technik, kterou učím lidi, když je učím komunikovat a obchodovat. Říkám, nikdy nepoužívejte impotentní věty. Impotentní věta je přesně ta, že jsme největší, nejrychlejší, nejlepší a je to jednoduchý. Nikdo nebude na trhu říkat, my jsme nejhorší, nebo jsme horší než ty před náma, jsme pomalejší a tak dále. Prostě tak to není. Proto já tohle vůbec nebudu používat. Ať si ten člověk jde na naše stránky, podívá se, nacítí tu naší atmosféru, ať si se mnou domluví schůzku, já za ním ráda přijedu, ráda si s ním popovídám o těch věcech a už vzájemně uvidíme, jestli tam to jiskření, jak se říká, funguje nebo ne, jestli jsme na stejné vlně. A v 99,9% vám můžu říct, že to vždycky klapne, protože já nemám problém se nacítit do problému toho člověka a hned začít takzvaně generovat ty nápady, co už by se s tím dalo udělat, protože za těch 13 let, co v obchodě se pohybuju, tak už jsem toho zažila tolik, že mě jen tak něco nepřekvapí. A komunikaci, ta je mi ještě bližší, protože v komunikaci už se pohybuju přes 20 let. Ta je mi od malička velmi blízká a na profesionální úrovni jsem se jí věnovala. Takže vždycky tomu člověku můžu něco dát. A druhá část vaší otázky, to byly ty oblasti. Určitě jsou to oblasti, jak už jsem zmiňovala, komunikace a obchodních dovedností. A dále jsou to i oblasti, které se třeba týkají image a úspěchu, protože jedna část jsou ty dovednosti, druhá část je to, jak ten člověk vypadá, protože i tím už něco říká o sobě a je vizitkou té firmy. Třetí takové téma, které se hodně používá a je hodně objednáváno, tak je vlastně psychohygiena. Je to téma, které je hodně o tom našem já, o tom sebevědomí. A to zase krásně doplňuje tu mozaiku. Musím umět dovednost, musím dobře vypadat, ale musím taky vyzařovat něco zevnitř. A to spolu prostě souvisí. A v neposlední řadě bych také řekla, že co je důležité, tak třeba my jsme teďka dvakrát za sebou dělali velmi intenzivní
intenzivní takzvané dny zdraví ve firmách, protože některé firmy to mají korporátně dané ze zákona, že každý rok jeden den věnují tomuto tématu, a tím, že jsem i certifikovaná nutriční specialistka, tak dokážu se svými kolegy, kteří jsou zase specialisté třeba na pohyb, zdraví a tak dále, vytvořit velmi zajímavý program, který se týká třeba právě zdraví, vůbec naší psychiky, působení stresu, jak na něj a tak dále a tak dále. Je toho hodně. Kdybyste se měla podívat na to, kam se trh vyvíjí a jaké jsou teď velká témata, aspoň pro vás a pro vaši společnost, která vlastně zohledňují to, co je vlastně teď aktuální potřeba na tom trhu, co byste jmenovala například? Já bych to možná vzala trošku z jiné stránky. Trh se vyvíjí určitým směrem a lidi dneska potřebují, ať firmy nebo jednotlivci, pomoc v určitých věcech. A to je teďka hodně vidět na tom trhu. Jsou to zaprvé věci, které ty lidi dělat nechtějí. Nechtějí je dělat třeba z toho důvodu, že jim nerozumí a potřebují poradit. Proto my tady jako Top Solution jsme, nejsem tam jenom já, ale mám díky tomu, že prostě v tom oboru se věnuju, tomu oboru se věnuju už dlouho, tak mám další specialisty, výborné na marketing například, výborné na dělání eventů a team buildingů a tak dále. Takže to, čemu ten člověk nerozumí, s tím my mu můžeme pomoct. Druhá třeba věc je, že lidé neradi dělají to, na co nemají čas. A není to ani pro ně produktivní. Proto tady je zase Top Solution. Aby my jsme třeba zařídili celou tu akci úplně na míru od objednání a nalezení správného prostoru přes náplň programovou, kterou vymyslíme tak, aby byla zajímavá, přes to, jak ten trénink má vypadat, aby pro ty lidi byl co nejlepší. Takže ten člověk jenom nám zavolá, řekne, já mám takovouhle představu a více o to nemusí vůbec starat. Takže tohle je trend, aby lidi nemuseli dělat to, na co nemají čas, čemu nerozumí nebo co je otravuje. A proto jsme tady my, aby jsme si to převzali a tu práci udělali za ně, protože pro nás právě tahle práce je to, co baví nás. Takže proto se v tom vyžíváme a opravdu si dáváme strašně záležet na tom, aby to všechno bylo stoprocentní. Když se podíváte vlastně na to, jak jste s firmou začínala, kde jste teď, dá se říct, že byste mohla třeba jmenovat situaci, kterou byste dneska řešila úplně jinak než třeba na začátku, a být třeba úplně konkrétní, jak jste se vlastně, nemusí to být chyba, může to být i věc, která dopadla velmi dobře, ale vlastně jakoby ta otázka zní, jako jestli, když se podíváte jakoby sama na sebe nebo na tu činnost vašich lidí, tak jestli si říkáte, dobře, tak tohleto, co jsme dělali před 5 lety takhle, tak bychom dneska asi udělali úplně jinak. A jestli můžete být v tomhletom třeba úplně konkrétní. Určitě. Člověk se neustále vyvíjí a učí a zrovna firma Top Solution patří mezi ty, které se vypracovaly úplně od nuly. My jsme nikdy neměli nějaké velké budžety velkých korporátů v kapsách, aby jsme mohli si platit reklamy a marketing. A vlastně celý Top Solution vznikl a vyvíjí se díky doporučení. My se prostě jako ta lavina takhle ženeme, protože jedna firma nás využije, ta nás doporučí dál a takhle my jdeme a rozšiřujeme to naše působení. A za to já jsem nesmírně vděčná. A jestli k tomu můžu říct, co jsem se naučila během toho, tak určitě můžu jmenovat dvě konkrétní věci. Z toho jedna je, že je určitě pravda, že člověk by si měl zaměřit na to, co opravdu dělá rád, co miluje. Aby ta práce pro něj nebyla práce, ale láska. A potom tomu můžete věnovat, kolik času chcete a ten úspěch budete mít. Protože to děláte s nadšením, děláte to s tím elánem, s tou energií. Takže dřív my jsme třeba uvažovali nad tím, jestli některá témata dělat, protože to trh chce. A pak jsme zjistili, že to není správně. Že správně je to dělat to, co my umíme nejlíp, to, v čem se cítíme nejlíp a co děláme rádi. A funguje to daleko líp. A proto jsme se třeba zaměřili, měli jsme daleko širší portfolio a dneska jsme zaměřeni přímo na tyhle ty tréninky, eventy a marketing. A to je to naše gro, co děláme jako to primární. A druhá věc, kterou jsem se velmi poučila, je, že pokud do něčeho jdete, tak je strašně důležitý, abyste měl po svém boku
parťáky, kteří vás nikdy nenechají ve štychu. A je spousta lidí, která vám bude tvrdit, jo, já ti pomůžu, a ze začátku vám bude říkat, to je jasný, spolu všechno zvládneme, já udělám tohle, tohle, tohle. A potom vy zjistíte, že když jde do tuhýho a opravdu od těch lidí něco potřebujete, tak najednou nemají čas. Hele, víš, já potřebuju tohle a mně zrovna tohle to nevyšlo. Takže vybírejte si opravdu lidi, kteří to myslí vážně, kteří vás takzvaně budou prosit o to, aby s vámi mohli pracovat, protože to jsou ty správní, kteří v tom mají to srdce jako vy. A s tím já jsem se taky hodně poučila. Hodně lidí slibovalo mnoho a potom se vykrystalizovalo opravdu jen pár těch, kteří se mnou vydrželi do teďka a u kterých já vím, že se na ně můžu stoprocentně spolehnout. Můžu se ještě zeptat trošku směrem k vašemu týmu, jakým způsobem vy přijímáte lektory a jestli spolupracujete s lektory čistě externě, nebo jestli máte i vlastní jakoby zaměstnance, kteří dělají jenom pro Top Solution, nebo jakým způsobem vlastně funguje váš tým tak, aby když přijdete k zákazníkovi, tak jste dokázali v podstatě ty oblasti, které jste zmiňovala, řekl bych, kvalitativně a profesně dobře odškolit, dobře vlastně otestovat a udělat tak, aby ten klient byl spokojen. Top Solution se neustále rozvíjí a my pracujeme hlavně na bázi té externí spolupráce. Je to proto, že každý ten klient má nějakou potřebu, kterou potřebuje vyřešit v tu chvíli a já díky tomu, že se v tom dlouhodobě pohybuji, tak mám přesně v merku, kdo je na tom trhu dneska na co nejlepší a nebojím se toho člověka přizvat k té spolupráci. Proto v tuhle tu chvíli to mám všechno řešeno tímto způsobem. Mám lidi, se kterými pracuji dlouhodobě, je to na bázi dlouhodobé spolupráce, kdy já už vím, co od nich můžu čekat, mám vyzkoušeno, že ta jejich práce je vždycky odvedena naprosto špičkově, takže tam opravdu několik let už spolupracujeme, ale nikdy se nebráním tomu, když se třeba jdu podívat na nějaké úplně nové školení někam, protože i já se neustále vzdělávám a nabírám inspiraci a vidím tam někoho, kdo mě nadchne a říkám si, tak na tohle téma ten člověk je úplně výborný, tak hned prostě se s tím člověkem sejdu, hned se dáme do řeči a většinou se i stane, že třeba v krátké době zrovna přijde nějaká poptávka, kde já už ho využiji a třeba společně dáme dohromady nějaké to řešení pro tu danou firmu. Takže takhle funguje Top Solution. Když bych zase se vrátil zpátky k vám, kromě činnosti vedení firmy, školení, spolupráce s klienty, máte i nějaké třeba další aktivity mimo firmu, které jsou pro diváky zajímavé, nebo s tím způsobem i třeba u nich trošku relaxujete, nebo přepnete do úplně jiné oblasti? Určitě. O mě je i známo, protože rodným příjmením jsem Melenová, takže kdo trošičku zná příjmení Melen, tak ví velmi dobře, že naše rodina je spojena s hudbou. My jsme byli muzikanti, jsme muzikanti, můj bratr ten se živí hudbou doteď a já jsem vlastně profesionální zpěvačka. Takže to, co mě dokáže naprosto uvolnit a u čeho já relaxuji, je hudba. A ať už je to hudba, kterou komponuju, to znamená skládám melodii, texty, celé písně, nebo nahrávám zrovna něco ve studiu, anebo si jen tak doma zpívám, tak to je to, co mě úplně nejvíc baví a to je můj obrovský koníček. A dřív jsem vydávala i desky a jezdila na koncerty a vystupovala v televizních pořadech. Bylo to daleko intenzivnější a dneska říkám, že neustále pokračuji v tom, že jsem v kontaktu s mnoha lidmi, neustále mě živí hlas, ale trošku jinak než dřív. A když se podíváte do budoucna, máte nějaký projekt nebo oblast, na které pracujete a kterou třeba chystáte v nejbližší době jako novinku uvést na trh nebo která uvidíte, že třeba za pár let bude tvořit část náplně Top Solution? Nebude to v nejbližší době, ale v merku to mám. Nebudu to úplně prozrazovat, ale můžu úplně upřímně říct, že to gro Top Solutionu bude vždycky o lidech a pro lidi. Já prostě cítím to tak, že každý člověk, který mi sedí na tom daném tréninku, tak je opravdu už sám o sobě skrytý poklad. A je jenom potřeba ho umět otevřít a aby i on sám v sobě našel to nejlepší. A to, co já chystám do budoucna, je se v daleko masovější míře moci věnovat lidem, kteří skutečně na sobě chtějí pracovat. A
chtějí se takzvaně brousit jako diamant k té dokonalosti. Protože každá zkušenost v životě, to, co si projdeme, prožijeme, nás svým způsobem posouvá dopředu. Brousí každý ten hrot toho diamantu tak, aby byl dokonalý, takhle bychom to měli brát. A já si myslím, že tyhle ty lidi, kteří na sobě chtějí pracovat, by měli mít tu možnost setkávat se s dalšíma lidma, který úplně stejně přemýšlejí. Měli by mít tu možnost pravidelně se inspirovat vzájemně. A v tomhle směru já bych chtěla Top Solution vést a připravovat akce, na kterých tohle to bude možné. Paní Tvrzníková, já bych vám chtěl moc poděkovat za dnešní zajímavé setkání a povídání. Chtěl bych vám i Top Solutionu popřát hodně spokojených zákazníků a hodně úspěchů do budoucna. A s našimi diváky se těším na další setkání při vysílání pořadu Setkání s profesionálem. Naschledanou. Já vám moc také děkuji. Naschledanou.